Dnes je sobota 19. dubna a jak bylo inzerováno, tak 3. května má být bagr oficiálně uveden do provozu jako územní exponát. Z toho důvodu vrcholí práce na dokončení úpravy. Po dlouhé zimní přestávce jsme začali znova oživovat strojovnu, to znamená, že jsme dosadili akumulátory, naléváme chladící kapalinu, sněli jsme ze stroje obal a zároveň taky dokončíme i poslední povrchové úpravy, to je instalace výstražných tabulí a výrobní tabule na druhé straně, přesně tak, jak to bylo provedeno z výroby a jak to vyplývá z historických fotografií. Samozřejmě, že úplné dokončení opravy bude trvat ještě delší čas po tom vlastním předvedění, poněvadž tady je spousta dalších nedodělků. Některé mechanismy nefungují tak zcela dobře, jak bychom si přáli. Takže vlastně to předvedení toho 3. května bude vlastně dílem nějakého kompromisu. Ale doufáme, že snad ten bagr bude fungovat do té míry, že bude možné ho předvést aspoň při imitaci nějaké pracovní činnosti. Myslel jsem, jestli by si mohl říct divákům, jaké máš pocity po těch 10 letech renovace. Pocity jsou takové, že jsem rád, že mám od toho pokoj. Takže já přejdu na to. Tohle se mně nelíbí, tím to je moc povolený, tohle ano, ale já jsem to napínal sám, tady mě někdo s tím nepomohl, já jsem to zavětšit, tím na tom dokázal.